do práce, šup, přes plot. Aspoň už parkuju zase jak Pražák. Tak startujeme. No a jedem do práce. Dneska zase silná, že? Musím ještě kouknout na mobil, co psal Míra. Cože? No, tohle je křižovatka, dobrý. Jakže dneska nepřijdu do práce? Jak to mám řízeno? Bráno. Brán, brán, to řeknem. Tady. Linker. Andár. No, jako možná nalej, ne? No, možná. Ale mám pro tebe, musíme bráno, musím to stejně otevřít. Mám pro tebe špatnou zprávu. No, povídej. Míra nepřijde do práce dneska. Děláš prdel, ne? No, jako ne, no. Psal mi, koukej na mobil. Čau. Koukej, hele, čau. Dneska nepřijdu do práce. Tak jsem mu napsal, proč ještě nedepsal. A jim zas. Určitě si vzal dovolenou, určitě zas. No. Ale už odepsal. Jsem nemocnej, prej. Tak, tak ale Franta prej za chvíli přijede, jo, tak zatím jenom mi přesiluji. Zase, hele, jedenáctka. Jo, nebo, no, naproti, no. Mám mu to tam odvíc, nebo jak teda? Ne, ale musím to dojede. Brá, brá. Bereš první, kde máš větší kapacitu. Ažo. Klidně, je to jako jedno, no. No, to bude lepší. To je jedenáctka vysílačka. Jo, jedenáctka, mám se tam skočit, mrtě nastavit. Kouknu to, kolik mám. On mi zdrhnul. Kam šel? Je tamhle. Jej, Artur. No. Ještě kouknu, kolik mám nafty, když tak na tanku. Jasný. Tamhle, před náma, ne? Před, na to, ne? Jo, jo, jo. Hele, Pepa už je tady. Jo. Čau Pepa, teda ten Franta, pardon. Čau Franto. Čau. Čau kluci. Nazdar, nazdar. Tak co, jak jste se vyspali na dnešek? No, dobrý, no, Míra dneska nepřijde do práce. Jak to? Je nemocnej prej nebo něco co. Prej moje blbě nebo co psal. A to je hrůza s ním furt. To je no. Já nemám nahoře majáky. Já nevím, jestli jsem je sklopil nebo ne. Máš je nahoře. Dobrý. Že si to od minule pamatuju, ty já. Ještě, že to tyjo je tady vaše řezačka, tyjo, když byste... No, jak nevynechávej, jo, tak já to potom vezmu, hele. Jo, jo. Zase 10? Jo, jo, 10, no, jedeš. Jo, jedu. Tak doufejme, že dneska nebude pršet. Tyjo, minule to bylo hrozný v dešti. To bylo, no, jak jsem zapadl s tou Tatrou, tak... To nepovídej ani, ty jo. Bylo... Jsem... Ne, že bych podcenil Tatru, ale jako... Nepřišlo mi, že byl ještě takový mokro, no. A tak taky pršelo už nějakou tu hočku, že jo? Právě.
Dneska brzo. Furt jsem ospalej. Teď je teprve půl devátý. Právě. To jsi dělal v noci. Koukal na televizi. Na to by ti šlo, Helen. Šlo. Ptej se ani do kolika. Ale buchy do kolika. No, do dvou, maximálně do tří dám. A neptej se, co tam dávali. No tak to si vzala docela dost, jako ty jo, pospal pár hodinek jenom. No, tak hlavně neusni za volant. Tak hlavně neusni za volantem. A tak píšit. No to je vidět, protože už spíš. Stává to píšit, už je ráno. Právě. No ve 12 pojedeme asi na oběd. No, to jsme mohli stihnout. No tak uvidíme. No ale hrabeš jako docela franto. Je to vidět na kolejích. Nebo na těch. Pojď sem. Mám jako plno? Jo, máš plno, Filipe. Bránka. Tady, já jsem tě zapomněl říct. To je to první, já my, jo? Jo. To je to první. Musím přeřadit. Já tam ještě nepřeřadil, tak čekaj, musím přeřadit. Tak, šlíky namačkat a jedem. Jak se dneska máte určitě jinak. Jo, jde to. A tak jako jde to, ale jde to, že jo. Jako vždycky. Jo, jo. No, dneska jedem brzo. Na to, že jsme předevčírem jeli tamhle ode dvou. To páno za mnou lítá. Že jdeš zpátky, jo? Ne, ale tam je. Jo, dneska jo. Minule to bylo s tebou nudný. Ještě musel vlastně... No, z té sečky jsem nejsem zvyklý, včera jsem sil, tak... No, jsme sili včera, Franto, víš. No. Ta ne, plno. Dobrý, frčím. Čas? No já už jsem plnej, jo, já bys už frčet. Fajně to dneska pofrčí víc. My jsme ve dvou, tak snad jo. Už jedu no, taky. Míra, tyjo, kdyby lidé alespoň vědět dřív, tyjo. Jsme někoho sehnali, že jo. Beď, já tyhle, ten mám prostě tu dovolenou, si zažil ten týden nebo dva, já teď nevím přesně, že jo. Kdo? Si ten týden určitě, ale pak uvidí. Kdo? Beď, jo. Lítá ti bahno za tebou? Ti? Cože? Lítá ti bahno? Jo. Skol, jaký? Já ne tolik. Já ne tolik. To ještě dobrý, že to není takový tak hrozný, jako to bylo. To by ti šlo. No já do zatáček, ne? To je to nejhorší, no. Aspoň to líp sypůl, ne? Tyho, do tý jámy. Blbě se to vysypalo. Právě, to vidí. To urovnej, máš času. Bagger se vlastně nedostaneš. To bys musel jedině na kole a dát si kolo do lžíce, když je na poli. Není, když je u pole, tady, nebo u pole, no u pole je tady kousek.
No, říkám, no. A tak... tady JC byl normálně u jámy. Ale velký, no. No, tak jim, myslím si, že se to dělá. No, to máme ty. S malým i. Ale když máme ten velký. Ale víš, že tam je ta převodovka v prčicích. A vím, no. Na to, že to najítel jenom 12 přes nějaký 1000 moto, vidím to, jak to pěkně napad. No ty, a to byste měli zavolat do servisu. To už neopravej. Budeme aspoň zkusíme to, jestli to nepůjde, tak to tam musí rozebrat. Reklamovat. Tak to asi reklamovat tohle nepůjde. Ale co ty že... víš, Jane, třeba jo? Třeba v... televize v elektrode reklamovat, tak proč by nemohl jít bagr? No jo, ale tak elektronika ze zemědělství je to taky úplně jinak, že jo? Ale máš v tom elektroniku, máš tak jako... to je pravda, no. Až te Filipe až dojedem tadyhle do konce, tak asi budeš moc jet. To už jo, to ne. No, i když, jak to koukám, nic tam nevidím, ale... Bráka, jedu. Tak pojď, Dané. Jo, už jedu, Franto. Teď to je přepálit do zatáčky. Jezdí pomalu, ne? Aha, tyjo. Váha. Nevím, ta 3.8, no, prostě. Je, yeah. Juhu. Nejezdí jako prase, tyjo, vždycky všude lítáš jako hovado, tyjo. Pak jste div. Chvátám, nemám chvíli či čas. Nestíhám, nesvačím, nevím, jak to je dál. Nestihnu to, nesvačím. Když. Promiňte, vážení, mám veliké zpoždění. Ale dneska nemáme zpoždění. Tak co, Franta, jak se zatím jezdí? Ale jo, tak jako jde to zatím, no. Horší to bude, až nebudu mít co dělat, no. No jo, tak zase za rok. Pokud budete dělat siláže, no tak asi jo. Asi no i siláže, ale to ne mezi řezačkou. Až se nám teda tenhle rok dovezou tu sekačku. Děti máme. Jo. Když říkali, že nějak budou jí reklamovat, ne? Že ten náhon blbě šel, nebo co? To se dávno vyřešilo. Jo. Já nevím, tyhle, já teď nevím, před týdnem to snad bylo, myslím. No, jak jsem měl dovolenou, ne? Tak něco no. Míra říkal, že to, že tam byl nějaký servis nebo co na něco. Jo, to už a je co, a co si dělali novej náhod tam dali? No, to radši nebudem rozebírat, jo. Když na nás to ty bude nabuchují kolik tisíc, jo. Vyšlo to z prací, to asi nějakých 150 tisíc, jo. No a ještě práci k tomu musí započítat tak 20 třeba. No i tady jako z prací 150. Jo takhle. A dávali tam ty nový kudly, nebo ne? Udělali to všechno, ty jo. Tak dobrý, aspoň. Protože jak jsme to koupili od tamto šaška, tak je. Ne, plno. Tak, dobře. Tak ten šašek měl to být ty, že jo? Ten šašek posekal stupíma, že jo? No. No nevím, ale furt mi tady blbne převodovka ty u Valtry, ty jo. Nebo jako převodovka furt. No jako prostě ta rychlost, jo. To nevím, zkus
Prostě jedu, mám tempomat na 10 a jedu 9. Jo, se mi taky stává. No, jedu 9-8, no. 9-9. No dobře, jak jedeš 9-9, ale já prostě chci jet těch 10, a ne, aby mi to jelo 9. No, kouknem to. Zítra, nebo až doděláme to, senáže nebo v zimě kouknem na to. Na rampu najedeš a koukneme na to. Já už na to koukal, tyjo. Říkal jsem to ještě, na to funguje to, že ještě, že jo, máme na to záruku nějaké, já nevím, 2 roky. Jo. 2, 3, takže jsem říkal, já se zavolám toho do Valtre, co jsem se jdu podíval. No, a nebo. A půjčej třeba nějaký jiný traktor, nebo jiný. A podle toho, že jo, jestli to opraví tady, nebo jestli to budou muset odtáhnout k sobě, no. No já si myslím, že to budou otávat, protože. No tak se domluvím aspoň na nějaký náhradní traktoru. Tady tyjo, bez traktoru tady bej nemůžem. To je no. A jako může, máme tady ještě nějaký... No jasně, ale o takový silnej traktor nemůžem přijít. Právě 405 koní. To je tam, jako máme tam jako fast trucka, no ale taky... To je spíš na silnici. No. A jako taky, že jezdí jsem s tím podmítku. No jasně, jo, podmítal se s tím, ale kolik to má vlastně? 390? Jo, no tak to bych se musel podívat asi do papíru, protože to teď fakt nevím z hlavy. To je jediná věc, co nevím. A možná přes, ale přes 300 to mít bude, no. No to jo, ale to je ta nová úplně, ne, verze, nebo to. No skoro, no jakoby jo. Je to jako ta nejnovější verze, ale roku 2000, teď nevím, tady. Co se zamyslel a neuvědomil jsem si, že řídím. Na jaké výzku, no, musíš přemýšlet, no, nad tím, co děláš. A nepřemýšlet o tom, co budeš dělat večer. To ne. Ale nebo je už to Franta plný? Hele, ještě kousek. OK. A kde jste? Do Loupé. Dobrý, krčím tam. Tady jsem se nemohl odpustit. Co? Trubku. Ok. A já budu tunit asi fentíka. Jmrzdi! Ne, ne, ule. Tak do kůže. Jenom to nechtěl brzdit. No, ty máš 2.8 nebo 3.8? 2. 3.8 tady nemáme. Máme, já mám 3.8. 2. Máš 2? 3. To je 2. Ovno, fakt. No. Tři. Měli jsme předtím na zkoušku, jsme měli krampečko, jsme měli půjčený na zkoušku. Jenom, no, jenom 2. Si vystup a podívej se. O jo, tak já myslím, že mám 3. 2 jenom. Měli jsme teda krampečko na zkoušku. To je červený. Červený. Jak tři. Je to míra, ne? S tím. No, ale bylo tříkolový. To byla, já nevím, nějaká 900, myslím, nebo něco takového, jsme to měli na zkoušku za 8, 2, 8. My jsme to vyzkoušeli za 8, 2, 8, jako jak to pojede. Tak to, že nám to sebrali, tak když jsme to moc dlouho... My jsme to měli jenom bučený. No jasně, ale ne moc dlouho teda. Já jsem říkal, že to chci jenom na krátko a to nepotřeba na dlouho. Ne, ale tak jak dlouho jsme, tak na půl roku, ne? Já jsem to chtěl jenom na krátko, tak potřebuji zkoušet už jakou dobu. Ne, tak jsme chtěli ty hnoje s tím zkusit, ne?
A když jsme to potom vyzkoušeli, ale já jsem to chtěl kvůli 2.8, že jo, že jsme se rozhodovali buď to ten dvousej, nebo ten tříosej, no. Jako ten tříosej už jako, když to bylo naložený, ne. Nechtěl se to, ne. Prostě jo, tak jelo to, ale... Slabý, ale traktor byl to. No my jsme se tak, no 8.2.8, chtěli jsme to prostě za ní, že jo. 280 koní, no, tak co to máš. Za a, tak trojosu tam to... potřebuješ tak 300, to bys se měl tahat já spíš. A nakonec jsme zvolili tu 650, ještě byla možnost teda 750, ale to už jsem, jako... Jeď, ne? Už to dělám. Tak Dané, tak za chvíli asi, no tak ale, tak asi jeď. Dneska se ulítáme, Dané. No jo, to si dáte, tyjo, dneska. Jenom ve dvou. Jedna odbyla 10. hodina. To už, ty jo, no tak to za chvíli bude v oběd. Máš ještě 2 hodiny, já nevím ani kolik tady to ještě je. Nějaký 28 hektarů, ne? 21 to je jenom. Jo, aha, já myslím 28. Super, to zase někoho jinýho. Ten zjav na jedlu nám tyhle ta silážní jáma dá. No už do druhý budem sypat za chvíli. No, ten zjav na jedlu vydrží. Spíš to potřebujeme tam ještě urovnat. Taky. By to šlo jako to. Si uděláš nájezd. Cože? Jo, no. Ty to můžeš vyjet pak. To tam nevysypu už asi celý. Tam dáš. Tak nemám už sypat do druhý radši. Se tady to ještě vejde. Jo. Nebo jestli to urovnáš. Ještě budeme jezdit tady do té jámy, tady se ještě vejde. Vlastně jo. Chtěl by to trošku urovnat, to urovnáš nebo? Když to se rovná tím prsím, že jako tam sypu. Tak pravda. No udělat takový nájezd, no. Jsi tady? No. Kde tady? No na poli? Ne. A už letím teda. Už mám plno, ne? Franto, nebo ještě? Ještě chviličku a dáš mu zase prčet. No, tak já vtrčím už. No, dobře. Ať tam trošku přidám do toho, do té Valtry. Ať já mu tam ty ofursy půjdu dost. Musíš dávat asi danou půlku fůry, aby to stíhal. No, nebo tobě dávat o trochu míň. Nebo o trochu víc teda. Jo, 55, ty lesky frčíme. No, a paní mě něco říkáš. A jo, tak já to aspoň ubrzdím. Jaký. Kolik ti to jede tak po poli? 55, ale maximálně. Ale s plným. Plný nějakých 25. 630, 40, no. Takže žádný zázrak to není. Jo, počkej, to je tady, to ještě to. Tak jednu fůru sem dáš a už do druhý. No, tak to možná zítra ještě urovnáme. Jo, to ano.
To bude taky na dlouho. Na několik hodin dalších, no. Ani nás si stejně to zítra, si myslím, že nepřijde jen tak. To ne, no. Z ní to bude na dlouho. Takže vám tyjo, vždycky to, když nějakou nemoc měl, tak mi prej nějak chlapi říkali, co s ním prej jako to. Takže prej hrozně dlouho je vždycky nemocnej. Právě. Vždycky dlouho. Člověk ho potřebuje a on si zdámhle je nemocný. To je škoda, no. Nehraje, no. To je taky, tyjo. No Béga, tyjo, kdyby byl v práci, kdyby byl to, normálně v pracovní, a neměl dovolenou, tak by to asi šlo. Tak uvidíme, snad tak ten příští týden, no. 630. 6.5 jsem z toho vytáhl, no. Popoly, no, maximálně. Nechceš už jít radši, Dana? Ať to rychle vyspeš. Ježíš, prosím tě. Říkala, že je tam pořádně na to, tak... Tak mě to dá hezky pořádně. Je ochrantnost. No jo, to musí být. Jasný. Vádu rychle. Ježíš, ty asi počkej. A to potřebuji, aby to bylo jo, to naplní pořádně. Kolik tak tam máš? Budeš už mít plno? Ale za chvíli budeme mít plno, ale až budeme mít ale vepředu úplně to, nebo jako on to bude mít tak, no tak jak to bude mít rovnoměrně, tak je to vždycky naplněný. Dost je to. Tak ale Dané, už můžeš jet. Jedu. Se vrátíš brzo, Dané. Ale už má půlku, jako jo. Ale... Se slek to. Já teď jsem to rozdělil na 30. Máš tam asi prázdno. Nemám. Mám to úplně stejně, jako když to vozím furt. To ty co vezím, že vždycky je to úplně stejný. No, je to možný. Dneska do hospody nebo domů na obídek? Jak chceš, jo? No ne, jestli pojedeš ty domů nebo pojedem na oběd nebo do hospody. Já pojedu asi domů, ale tam mám něco dobrýho. Tak pravda, já mám mostíčkovou doma. No jo, tak já si pojedu asi. No tak vidíš ty, jo. Ty bych chtěl jít do hospody. Ještě utrácet tvoje prachy, teda. Firemní. No vlastně jako firemní jsou jako by moje, no. No a moje. No tam ví, jo. Ukaž mi spolu to a... Co? Spoju, že jsi spolu majitel a pak se budeme o něčem bavit, jo? Tak jo. Jsem zvědavý, kde to vezmeš. V kapce. Co má někdo? Jo, to doma někde upšle, než určitě z internetu. No jasný. Bazoše. Ale tak asi za chvilku, tak nějak budeš pomalu moc zalet.
Jsi tady, jo? Jo, jo. Vidím v zrcátku čumák. Tak hele, jeď. Třicet. Třicet jedna. Třicet dva. Třicet tři. Třicet čtyři. Až třicet šest. Třicet osm. Čtyřicet. Dobrý, to jde rychle. Já už to parkuju, ten traktor, a nevím proč. Děláš srandu, ne? Tady mám odjezdit. Jo, klidně. Hej, dělal jsem nějak špatně, já musím asi domů. Musíš to odjezdit sám. No to víš, že jo. Co? Dobrý. Nepojebalo se nic. Už jedáš? Ne. Kolik máš? Už máš půlku? Aspoň? Ale má, hele, přes půlku, hele. Byl mi tak tři čtvrtě. Prosím, ať nejde auto. Nejde, dobrý. Jako kdyby ses tam mohl zastavit, jo. Agresivní řidič. Že jo? Vy jste teprve dole, jo. Nebo ani ne dole. Ty máš menší vlek, jak já? Jo, jo. Tak dá, nemůžeš jet. Jo, už frčím. Co uděláme, kdy? Tak co, jak jste na tom? Šeru. Jo, hele, Dani, jdeš jako rád. Jedu, mám plná uša. Jo, jo. Jede, hele, jako rád. Se zase někde spozdil. Jo. Ta zpátečka, co to je nejhorší. Tak to tam musel vyjet, jenom, že tam byla nějaký díry, já jsem tam chtěl nasypat. Jo, mě jsem zase jako vlak trošku. Jsem si říkal, že si budu muset zapínat 4x4, aby mě přední kola zahrabali nebo zabrali na asfaltu, tak... Dobře, zadní jsem měl trošku ve vzduchu, že jo? Mhm. Když tak natankuješ, máš to cestou. No.
máš? Tak půlku už zas? Dana? Yeah. Dana, halo? Slyšíš mě na vysílačce? Tam jsem to musel napsat. Sorry. Co? Sorry, já jsem to tady měl. Slumen. Jsi přepnul tu, ne? S frekvenci. No, přepnul. Ty, a teď zase dlouhý couvačky. Půjde, no. Proč blinka? Dvě minuty po půl dvanácté. To jo. Tak dáme dvě fůry, nebo jednu a jdeme se na oběd. Já bych to dodělal, tak kusek ještě. Tam máš kus, ty jo, ještě. Do dvanácti nedáš. To ne, já jsem se tak do jedný. Dáme si oběd, ale nebudeme přetahovat. A na koliká to? Na jednu? Tři? Dost? No, bo jak před jednou, když se zase sejdem. Tam to vidíme tady na zastávku a řezačku necháme asi na poli, ať se nemusí s tím zase přepnout. Tak ho zase vezmeš do frontu, no? Jo, vezmu. A za chvíli Filipa budeš moc jet? No. Počkej. Jsou teda na dvě. Aha. Já zapomněl, že tady mám váhu. Na to. Na té stránce dvě. Na jaký stránce dvě? Jo, tady na to. Jo, tak. Vidím, kolik tam mám. Teda něco děláš zas. A nic. Jo, nic. To už 40 tun tam mám. Teďka. Tak to je slušný, hele, tak. A gala asi to. Ještě mi tam trošku fouky, jo. No. Jo. No, co děláš, Dana? Jeď. Najedu. Jsem zjistil, proč ten traktor nechtěl jet. No 10. Ten diferenciál jsem musel zapnout. Cože? Jsi tam měl to, co už 4x čtyři zapnul, nebo co? Diferenciál jsem musel zapnout. Nevím, prostě jsem jen tak takhle říkám, zkusím zapnout diferenciál, co to udělá. Třeba najednou se mu chce 10. A když ho vypnu, tak jedeme 9 a zkusím zapnout jenom 4. To musí být buď to prostě čtyřkolku zaploumit, to vlastně taky nepomáhá.
Prostě musí být ten diferenciál, no. Jinak nejeden. Ale tak já mám dát ještě jednu fůru, nebo? Ale asi se sejdem po obědě, tak v jednu. Takže zatím ale. No, ještě budu parkovat tak, jo, je těsný, jo, tak se sejdeme, ale. Ještě asi na tanku, uvidím. Že se ve vedlejší to vesnici stalo bouračka. Fakt jo. Motorkář soudne. To je růza. Že to bylo ještě? To auto? No. Pražák strašák. Kdože? Pražák strašák. Ježíš, ty hruza. Jdu tankovat. No jo. Natankuj. Hele, ne, tak hele, asi pojedem. Tak dobrá. Tak vypni stroj a... Hlavně ať vypne baterky, jo. Jo, všechno je. Doufám. Jo, jo, všechno je. Ještě jsem se včera koukal na nějaký věci ohledně ty řezačky. Jo. Tak to je dobře. Co zjistil? Kde se všechno děje, jak se všechno ještě dovládá, že jo, a tak dál. Takže už jsem trošku chytřejší ohledně Jaguára. Se vždycky lidi hodí potom takhle přitom. No ty úplně krásně ty 12:01, tak akorát budem stíhat. Jít na oběd. Ale tak asi kolem tý jedný, že ty asi ale Fran to vědět, až zase tady budeš. Jo dobře, tak zatím. No jo. Joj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 
Jenom náves. Jo. Tože... Tak, no, tak v jednu. Jo. Jo, si natankuj. Jo, máš hezky plnej. Tak už je ty frčím, ty jo. A parkovat to, frčíme na vůbě. Ne, dobrý. Asi mě nebo tak utíkej na okolíčka. No jo, to bys měl spíš ty, ale. Ráno bude zavírat někdo. Tak to je jedno, i neklidně to.
jedeš jako se mnou na opět, jo? Ne. Takže to bereš tudy dole. Nebo vás někdo něco dělá, nebo... Ne, jedu dom, ne? Ne, ale že si, že jezdíš hora, ne? Tam vám dělají tu cestu, ne? Pojď nahoře. Kde nahoře? No jako, na, po horní cesta, jak máte, že jo? No. No. Dobrá. Větlu. No. Tak zatím. Tak dneska pojedeš první. Jako včera. Včera jsem já, nebo vlastně... Já jedu, mě to jedno. Tady. No, já musím ještě dotankovat něco. Já včera ráno. No jo, vlastně ráno. Ale včera jsi taky tankoval. To je pravda. A kde? No nevidím. Tamhle. Tu, tu, ru, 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 tu. O, to by mohlo stačit, jo. Čau Filipko, tak už pojeď, pojeď. Nazdar Franto, šeru, šeru. No hanem, hanem, ať to máme dneska hotový. Aby tady tam už nemusel chodit. Ještě to škoda, ještě bych si víc vydělal, ale to je jedno. A jo, tak šlo tam, no. Jo, ten řízeček byl dobrý, co jsi měl ty? Svíčko. Jo, jsi šestý, co? Ne, ze sedmi. No, ty jsi teda pravda, co jsi měl ty, Dané? Ale tak, já jsem měl hranolky a smažený sýr s tatarkou. Ty vole, to bych si oblizoval. No to víš. Ty jsi to u mě tu dělal. To víš, že jo? Teda. A v kolik jsi přijel? Že jsi byl to, že tady byl servis a to. Že jsi byl v obchodě. Nebo pro ty balíky. Ale ve 3/4 jsem tady musel být. Je to že na dvě? No, ne, ve 3/4 na jednu. Je tak, že? No, když jsme končili ve 12 něco, no. No. To tak akorát stíhal. Jsem to akorát stíhal. Já si dal... Dokolik jsem se dvěstil. Vydal 20 a... No právě, jsi dal 20, ty a zaspal. Pak jsem, ne, pak jsem zapomněl, že si musím něco vyřídit. Ano, tak to no, to já jsem si taky dal, hele, Filipa, šlofíka. Nyní na to si dáš šlofíka. Po obědě. Žlutou kukuřici, ne? Hmm. Hmm, no pěkně žlutou. Jo, sorry. Chci spát. Říká, zcouvnu. Nebo už mám plno?
Ale tak asi jeď. Ať tady zbytečně dlouho nestratíš. Tak jo. No jo, trčí všude. Ty zase si... Ty zase chceš vyvolávat hádku. Kdy byla naposledy? Včera, ne. Co na to spolu? Nechci radši vidět. Ale ten plut je krásný. Už není. Tady Filipa. Už není. Který plot, ale fakt jako který plot? Ten živej. Živej? Aha. Nebo ochutnává ho teda traktor, já ne. Takže jako mě se neptej. Nemůžu no tak se je dobrý, těhle tam odpíšela znova. Čekej, Dane, zastav. Ať jako no. Že... Hej, Hakasi. Bude do napovedených záběrů. Oh je. To budu vícekrát já než ty. Může to natáčet. More, můžeš se převrátit? Ty vole, musíš kurva jezdit jak daleko, tak ty vole do těch zatáček, vole, že jsem ti něco říkal, ty vole, včera. Já jsem z pole, jak se to rozkvedlelo, no a pak jsem to ochutnal pilot nebo traktor. Čekaj, ještě ne, to mi střihneš, jo? To se musím čumět na celý, ty vole. Mě fakt nebaví. Tak a dobrý, jeden dal. Jo, no, krásný plot. Kolik máme? 40 tun. Tak co lípe, tak kde se? Za chvíli asi tam bude moc jet? Jdu se jí patrkle. No tak to je špatný. A ty jsi špatný. Jako vždycky. Koufat. Tak dá nemůže jet. Dobrá, už frčím. V traktoru papuška mě musíš to... On se tady vykadil, tak jsem to musel utřít. Máš Filipe pasažéra, jo? Jsme radlavýho, ale... No tak to je špatný, no. Tak bys si tam koupil takový ty stromečky. Tady už jich mám. Tak koupi další krabičku. To je po krabička. Já myslím, že to je jeden kus vždycky. Ne, tak on se dá, když jo, řekne, že chceš krabičku, tak je krabičku, no. Já bude to stát dost. Ale firma to zaplatí. No tak, to určitě. 100%. Křižovat. No jako pojedu teďka do areálu. Tak tam počkej. Čau, Dana. No zdá. Kde jste skončili? Dola? Někde? Za... No. U tebe je to dole, u mě je to nahoře. Kolejí prostě. Spíš, teda. No. Tak to máš nahoře, já beru jako, že jsme dole. Že? Tak koleje jsou dole. Jsou nahoře. Dole. Z čeho usuzuješ? Nevím, prostě... No právě. Jedeš z kopečka, tak to je dole. Já věřím, že podobně. Přijde teda trošku v kopečku, no to je jedno. Jsou jenom pocity, to jsou jenom smíšený pocity. Ustříme se to dole, jsou kole nahoře, křižovatka. No tak tyhle, když to mám ještě větší magle, jo. Teď už to mám tyhle guláš. No tak jako, ale to bych si teda nedal guláš, to mě snášky. A jak posuzuješ ty, že jedeme nahoru jako ke kole? Prostě já to tak mám. Já to mám zvyklý na to.
Jezdíme prostě furt nahoru. No nahoru? No to je jedno. Prostě kolejme ke křižovatce. Kolej jaký křižovatce? Ono je na kolej křižovatka? To jsem ještě nezaznamenal. Jsou koleje a nahoře křižovatka, ne? Jej. Já to jsou jenom pocity. Já jsem zase. Jo, já ti hele srfe řeknu, až zase budeš pocit. No jo, já se musím vždycky rozkoukat, víš. Má půlku, ukazuje mi to, že má 20 tun. To je rumry. Jedem, Filipe. Odřadil jsem. Já ti asi taky podřadím. Tvoj karabe. Klipe, můžeš jet. Už se nemám plno. No to teda máš. Budeš poslouchat tady mě. Cože? Budeš poslouchat tady mě. Já ještě nemám plno. Mám 38. No to teda máš. Mám to je jedno, určuju já. Určuju já, ne ty. Ale já určuju, jakou chci velkou furu, no mám plno jedno. No a když tam hovno vidíš, jo. To je jedno. Mám tam kameru. Jo, tak to určitě. To máš úplný hovno. Já mám, víš, v traktoru drona a pouštím ho takhle vždycky. On tak to je divný, že ho nevidíme. Víš, to vidím jenom já. Já a mýma kouzelnýma očima. Ty vole, on je zase požralej, že jo? No takže on nebyl žádný šlofíček, on rovnou ty vole do hospody. No tak jo. A tohle tady zaměstnávám. Ale měl jsi s ně změřit. Jo, a změřil bych, jak jsi vysoký, no tak to fakt měřit nepotřebuju. No kolik máš, no? Pochlup se. 0,000. To máš v krvi, ale. No má metr něco. Fakt, já myslím, že máš 30 centiáků. Což je vysoký. No, on je schovaný, no. Jak schovaný? Taková ta trubička, víš. To není ale 30 centiáků. No tak to by mi to přijde tak 10-15 víc, ne? To je 30 mm, ale. Ale nebudem se bavit. Ale nemáme dneska tady tu nauku, víme jakou, tak to si můžeme dát klidně příště. To radši ne s Mírou, on bude zdravej. No, to bude prý antibiotika. Ty jo, no tak to bude na dlouho. A prý tady tak strašně. No jo, pro něj ne, když na to chápá. Ještě do toho. On místo vody zapípíme. No a ještě do toho kouří, no tak to je vždycky to nejlepší. No a to by mělo mezit, jo, to kouření, to je hruza, tyjo, každou chvíli fajčí, jo. Jsem ho vydal, tyjo, ale vždycky měl, tyjo, cigáro v ruce. Bube, no. Teda. Měl ho v ruce, že jo, prostě, že jo, držel si ho, že jo, odkukoval. Takhle nemůžeš jet. Dobrá. Dobrý.
Jsem ošpalej. Chtěl bych si lehnout, měl bych si 20. Teď je teprve 9:45. Nebo na 10 teda na... Pardon, já jsem se splet, já jsem ještě dopoledne. Je 3:45 na 2. Na 2? Na 3? Na 2. Jak na 2, když... Ty asi v 1:30. No. Nebo po 1:30. Po 1:30. No. Ty jsi tady byl? Říkal jsem, že ve 12 jsme končili. No. Ve 1:45 jsem tady už musel být. No a, jo takhle. Ty jsi přijel až, že já jsem přivez druhou fůru, já jsem to tady jako balíku. Jsem tamhle ty ono svezl, složil. Toho soukromníka, nebo? No, byl. Dobrý, je to rok starý, říká, já jsem říkal, že to zbá dobře, jako... Teď to dá. To nevadí, jo, prostě já je to dobrý. To prostě budem z toho dělat po desílku. No, no. A pak... No a pak ještě dožrán, a to by, no. Nějaká část malá, že jo. Prostě většinou. Že většina jako do podestýlky jinak nějaká jako, já nevím, dejme tomu nějakých 25% byla prostě do žrádla pro krávy, no. Ale z těch zelenej, ne? Jo, takhle, jo. Z těch zelenej to bez žrádlo. To je tráva nebo co to je? To no, ano. Že mi už asi jen tak jako se k senu tenhle rok nedostane. Takže bohužel. No tak teď se to čekalo, že jo, na tu, na... Na, na tu, na ten vač. Jo, sorry. Já ti dám kurva, bajo, jajo. Do pěrnole. Kde seš? Tak už je tady pranta, když je, já no. Jsem se tady. To bych radši neříkal. Ještě tě zavřou. Koho? Tebe. Proč ne? Jsi tady zpíváš takový, tyjo. To já nebyl, to byl Franta. Ne, nebyl, já tady jíme celou dobu mrtky, my bych se zase nevšim. Ta, tarararara, tarararara, jsem si tej Franta. Ta, tarararara, ta. Vidíš, teď to byl Franta. Nebyl, jich má jiný hlas než ty. Cože? Jak? No já mám jiný hlas než ty. No já vím, no. Nemáš. No to teda mám. To teda mám, mě neslyšíš. Ne, blbne ti to, máš tam před tím tlumistu, víš. Víš, já se, já, je mi 20 a mutuju, no. No, nejsem tak vyspělý jako vy. To se ho někdy stává. To je stejný jako... Jako s člověkem. Tamhle si koupí auto a pak už to střídá. Prostě jako malý dítě. Hold, nebo to bývá i krizi středního věku. No, to, tak snad to dneska dáme. Nebo když tak dneska to. Ale tak mohli bychom dneska jít domů dřív. Mohli.
A víte, že jsme to dodělali ráno sami už, to už je pak rychlovka. Čeká mě manželka. Cože tě? Čeká manželka. Co s manželkou? Smaženka. Ty máš smažku, no tak ty, tak to bych nechtěl. To má smažák a řízek a ten chci má jasíčkou. No tak to máš tebe jít. Já si musím si celkou pět kebab. Ty, tak ten bych si dal. Můžeš je dané. Umrý. Joč! To bys to nemohl ubrzdit, to. Ale ubrzdil. Neubrzdil, ty vejzor mi na umyl. Jdem. Seš kus vola, ty vole. Kdyby suhnul nahoru. Já bych to překlopil. No to jedno. No a co? Vrátli. Zítra se vrhneme asi na to, na jámu, že vrhneme to na... Zítra ano, asi. A pak ještě musíme to zorat a zasejt tady. To bude jaký nadlouho. A zasejt to. Tady zase kukuřice, ne? Ne. Kukuřice máme dost. To je pravda. Bych dal zase až příští rok, ale nevím, co nějaký menší pole, že jo, uvidíme to. Pořádce vlastně, ne? To se dává. No. Prostě dáme jí místo něčeho a uvidíme. Máme řepku, ne? Řepky máme, myslím, že dost, dáme nějaký hektary. Myslím, že se to dává kukuřice po řepce. No, máme dvě pole, no, kde se dali po kukuřici a uvidíme, jak to. Yeah. No, tam dá kukurice, no uvidíme podle toho, jak chci. To je ubejvat prostě. No, tohle pole bych rozdělal na dvě části, že na půlku jednu bych dal třeba pšenici a na druhou řepku. To je má cel, máš to příště, to dáš prostě na celý. No tak zase jednou budeme mít jako fakt hodně. To budeme dost. To nevadí. No co budeme hlavně víc potřebovat. Právě nic zatím. No tak vidíš. Pšenice, ne? Nepotřebujeme nic. A slámy bude mi dost. Tak tady bude drtička, no. Nebo ječme, nebo sojový bobky. Nebo já nevím. Sojový bobky, že těch máme, jo. Ale jako na hudu. Řepu teda bychom měli, nebo brambory. Brambory máme jaký ve skladu. Tak řepu. Nemáme, ne. Máš miliony na to, si půjčí, abys měl tu techniku na to. To jsi dobrý. Já jo, nauču tu, co ty? Na trénním dost. No tak vidíš. No ne, tak máme nějaký milion, ne. A v bance? To je jako... Cože? Jako na účtu. Já myslím, že máš to u sebe v hotovosti. Tak to víš, jo. Peněžence však. Peněžence tam mám jenom asi bych nevím, nějaký pár tisíc. Pár tisíc tam. Kdy tam můžeš jet? Jo? Jo. Už tady seš dané. Dávno. Jo, to jo, že jsem tě v zrcátkách neviděl. Já jsem se schovával za tebe. Jo. No fakt jsem tady byl. Kolik je? Někomu? Dvě hodiny? No je půl třetí, 4 minuty po půl třetí. Už? Mhm. Čas letí. Tak v 6 jde domů. V 6, no. No ve dvou, to je zrma, co no tady jezdí do 9, to je takhle. Pravda, no. Možná, až bude orba, tak jo, ale jinak ne. Řekl jsem, že manželci budou všet doma.
Nebo jako ti vlastně věcí čtvrtky a vlastně s tím, ne? V 50 stíhám, zaparkuju a je to. Umrá. Maximálně to ještě to. Schrnu! A to, že jo. A je to v pytli. Morre, ty zatáčky. No hele, teď koukám jako na internetu a jako je to docela mastný. Si půjčit. Jako ty. Ale tady koukám od Grima, že si můžem půjčit na tu řepu. Teď to neříkej hlavně. To je ono platný. No jenom jako kdybychom to chtěli dělat, tak jako jsme na nějakých 611 tisících pronájem, jo, jako na měsíc. Jakože IRL nebo jako veře? Veře. Tak čekej, až řeknu teď, jak mi to můžeš říct. Tři, dva, jedna, teď. Teď jsem dal na jamu. No ale tak jako ta technologie, ale máme na půjčení od Grima, tak za 611 tisíc. To je dobrý. To bychom mohli zkusit, ale... A měsíc, no. To je prostě... To měsíc, to nebudem dělat teda. Já nevím, že jo. A jako tady to pole, no. Máme na to sklady vůbec? No jo. Myslím, že jo, ne. A mi řekl, že ne. Máme sotva na to. Tak bychom to dali k bramborám, ne? Počkej, a co ranní brambory už máme? Počkej, ranní teda. Jsem moc brzy to. Pozdní. Pozdní, no. Tím jsou sklízený. Sklízeli. Tak to jo. To jakoby pro prasa zase dělali, že jo? Ty byl nechci žrát. Tak Dané, můžeš jet. Dobře. Máme lano, Dané? No máme. Jak to? Prostě nemáme. Šprajcel jsem se. Čekaj, jdu ven. Tak si to otevři, protože ty tam máš, jo, tu... To železo se ti dalo, jakoby zase do té svý polohy. Když to otevřeš, by to mělo. Zase se sklopí. A měl by si jde. Jsem tady. A dobrý, jedem. Já jedu. Kde seš? Žiju se ke křižovatce. No tak počkej, tam. To si daleko ještě. Prý na křižovatku. Kde jsme skončili? U kolej nebo ne? Jo, tam pár. Pár desítek metrů. Takže jste jeli nahoru jako k cestě? No, jo. Dolů jsme, nebo jako ke křižovatce jsme jeli. Jedem, Franto. Jo, jedem. Dana, už jedeš? Ne, ne. A kdo by? Jsi tam. Nespěchej. Da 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 da
Bajo jajo. Já ti dám kurva bajo jajo. Ty pizda. Do pierdole. Jo, ty jsi furt, ty vole, samej bajo jajo. Nechci soudruh, v práci se nespí. A co dělá se? Válí Matura. Se. Jo, kde jsi to zjistil? Na internetu jsem si to vygooglil. Jo, tak víš, že na internetu se keca. O, Magor se přiřídil. Je! Magor. No to seš, no. Ty taky. Nejsem, já rozdíl o tebe se, ty jo, víš co. Prostředníček. Tak za chvíli asi budeš pak moc jet. Jo. Tak já jedu už, ne? Jo. Hej, říkám, za chvíli pojedeš. Já už jedu teď, ale. Hej, každý má tu chvíli jinak dlouho, víš? Kde 5 minut, 2 sekundy, metr, 2. Metr? Jaký metr zas? No tak jako... dráhu, ne, jakože, co je, ujedeš. To kilometry a metry, že jo, za sekundu. Jsou metry, decimetry, krychlový, pak jsou centimetry, milimetry a pak až centimetry. No, je vidět, že si asi nevěděl matematice. A ty snad jo. Já na rozdíl od tebe jo, ale nemoc na češtině. No, tak vidíš. Ty by dobrá čeština, víš. Pořád lepší bejt na matice, než ty vole, na tý češtině. Jo, a jak bejš... No tam vlastně umím mluvit. Jo, to jo, ty být dobrá čeština, viď? No a teď já, teď tam být češtin. Ježiš, jo, tak kluci, ty vole, nechte se kurňa. No, ty máš co říkat ještě. Jo, pokud od koho jsme opisoval, co, ty výsledky. No, od tebe ne. Pamatuju. Tebe ne, protože jako ty jsi to měl ještě horší. Co meleš? Vlastně jsme nechodili spolu do třídy. No tak to nevím, kde jsi vzal, že jo? Já nevím. Ty? Nevím, kde jsi to vzal taky, no. No, já jsem zapomněl, že jsi chodil do jesliček. Kdo, ty? Ne ty. Ne ty. Jsi pane ptáka. Jo, musíš ty ale. No tak mi ho pojď políbit. Ne ty mě. Ty retarda. Tak já hele, to bych se taky přidal, co? Jo, dobrý, nashledanou. Neznám tě. Já vás taky ne. Já jdu za manželkou, ta je má cenu. Ježíš, prosím tě, lidi, to právě za 9 minut bude půl čtvrtý. To ještě možná ty doděláme, ještě dřív. Ježíš, schránáte. Tak kde ne, můj ještě ne. Yeah. A je po úrodě. Já nemůžu zbudit. Ty bys nespat, ty jo. Já jsem menší komat. Z tebe víš, jsem dostal to normálně záchvat epileptický. Ten spí chůr nějak. Jo, že půjde spolu do postýlky. No, to máš dobře zařízený.
už vidím, kdo usne dřív. No, on je zrovna na vysílačce. Tyjo, kolik bude tyjo, ten teleskopický, teleskopický nakladač bude na to oprava. Prosím tě, víš, co to je. Jo, tak ty se toho nedoplatíš teda. Já si myslím, že ty bys z toho nedoplatil úplně. Da. Víš vůbec tržní cenu? No. Tak říkaj. 3 miliony. Tak to jsi úplně vedle. Žigulíka. Jo, žigulíka, musel čísíba, ty retardé. Tak ty tady, já myslím, že... No, tak zkus ty typnou, kolik tak stojí. Žigulík 100. Při nejlepším. To klacku, no já myslím jako nějakého prané a tunerskýho, víš. Bam. No, kdybych ho chtěl jako normálně ve hezkým stavu a ty, aby si to udělal. 60. Tak ti 100 tisíc stačit nebude. Tam jsou ceny ty přes 120, 150 tisíc. No, ale tak to je na, pomalu na rozpadnutí, ale. Není, to je fakt normálně hezký stav. Ale většinou to mají na veteránských, takže musíš znova. A nemůžeš si tam prostě udělat to vnitř. A takhle kazit auto, který byl ruský. Na tu dobu, že bylo teda jako ruský, to bylo docela dobrý, že to topilo hnedka, prostě po 500 metrech ujetek začalo topit. Že když byly fakt tuhý zimy, to bylo dobrý. Tak Dane, kde seš? No jo, jsem se trochu zpozdil, no. Klasika. No říká ten pravej, tyjo, který přijel dneska o půl hodiny pozdě. Já si tě tady nechám, ale asi pojedu o půl hodiny dřív. Nebo vlastně, já můžu jít o hodinu dřív, protože ty jsi přijel až po hodině. Mluvím na tebe, Filipa. Já neznám žádný Filipa. No tak Černobyla, no. Když jsi byl v Černobylu? Jsem nebyl, ani bych tam nechtěl. Proč? To víš, do tomu se právě já budu vozářenej, ne? Lázně. Zeleně, no. A budeš mít nový lázně. Ale je to divný, jak prostě v těch filmech nebo to je vidět, jak jsou zelený a prostě pak prostě v realita je prostě úplně jiná. No, tyjo, tři čtvrtě na čtyři a tak tyhle zase zvládneme. Když tak o trochu přetáhnem, to je stube fakt jenom kousek se chybě. To bude lepší, když už to bude a nebudem tady to muset šaškovat. Zítra. Prostě dneska to vomém a jedem dom.
Co, Franco, oblíbil jsi tu řezačku? Jo, hele, docela jo. Normálně bych bral domů, ale nemůžeš jet. Umrá. Jo, tak jestli ale zase třeba příště potom zase o rok, obrok bude ale potřeba, tak třeba dáme vidět. Ale asi ne, protože jestli bude dejde, nebo jestli zase vezme dovoleno, no uvidíme. Bo bude nemocnej. Ještě bych, víš, tak bychom ti dali vědět. Jo, tak já vždycky rád pomůžu. Když by bylo takhle více lidí. Super. Jo, jo. Se nějak stmívá už, že? No jo. Teď už budou skoro 4 hodiny. Za 3 minutky. Ani za náma srčím. Jo. Ale Filipe, asi budeš ale moc jet. Jo. Chvilku, nebo jestli už jedeš. No, jedu. Mrá. Kolik jezdíš tak po poli, Dane? Je 36, když to jako nepustí. Ježíš. Teď kdyby si vzal vypnul, nebo vypnul, zapnul diferenciál, kudy teda nemáš. No. Tak to zkus, pojedeš určitě víc. Jdu ještě pomalejc. Já tady jdu víc. Já jsem 32, jedu 28.
No. Už se blížíme skoro do finále. Bude půl pátý za 9 minut. Když bych to možná jenom skoro dělal. Zatím jsem. To nejsem si jistý teda. No to taky ne. Asi ti nedám plat dneska. Nebo za měsíc teda. To jo. Můžeš, Dané. Dobrý, jedu, jedu. Chceš vidět fotky z mého drona, jak poletím? Pojedu s Framto takto. Nebo pojedu. Natočím něco. Ne, dobrý. Jo, natočím něco z dronu, tak ti to pak pošlu. Nechci, díky. To bude nějaký zvýše v tom. Ne, to je za desítku. No ne, prdla je za 20. Kdyby si koupil pořádný dron, aby za něj dal 60. A tak na to potřebuješ mít papíry nebo co? Tak potřebuješ, a tak jako ono to tam. Je to to? Teď něco vyšlo, prej takového. Musíš mít průkazku. Průkazku do knihovny? Vlastně jo. Čekaj, jdu lítat, musím ho dát ven. Čekaj, dám ho ven. Tak, jedu pomaličku, tak. Zkus si mu. Ze střechy. Tam něco. Ti to pošlu. To musím nahrát do mobilu. Mám docela apku, že jo? Na tom se mi nahrává video, že jo? Já jsem si tam v tom dronu, že jo? Oh. Za prachy, ne? A ne, zadarmo to. Tak to se divím, většina dronu to dává ještě za prachy. Kde tebe vydělali. Video, že jo? Co natočíš, tak... No, tak hlavně koukej, kam jedeš. Chvíli. Už to stavu si do mobilu. Jo, tak ale fríku, budem se otáčet, jo? Jo, nekecej. Já už to radši jedu. No, brzo. Co to bereš po té cestě? Máš jezdí nahoru po tý? Máš jezdí nahoru po poli? A jo. Nechci to zašpinit. Tak vidím to tak ještě na čtyřikrát a konečná. Třikrát, čtyřikrát, no. A budeme mít všechno. Hezky pod střechou. Už teď na to...
On k nám do toho, tyjo, zapršel, rozumí, no. Tak doufej, aby ti to nesnilo, neschnilo po tou plachtou, ta půlka. Tak se odveze do bioplivky, no. Když nevím, kde tady je, ale zase, že tady někdo měl. Vedle vedlejším městě. No, by asi mohlo. Se to prostě odveze, no. A bude to. Stejně budem ty, jo, tady plesní autu, no. Nebo my si kupíme bioplinku. Tak už se zvěde na to, že mám peníze. To taky nevím. Právě. Protože za výstavbu ty bioplinky. Koukám na nějakou, ale 99 kW. Je to velký jak kráva. Nechceš vědět kolik. 5 milionů. 12. Za tu nejmenší jako. Za tu největší 20. 30. Co děláš? Ještě nejsem. To je vidět. A vždycky paš tady povíko. No ne, můžeš jet. Dobrý. To umíš si dostat začku? No jo. Matík, já si klidně umyju, ale si chceš. A jestli to mám umyj, tak to umyju. No, si to umyju klidně sám, když si budu mít traktor, tak... Jo, tak jo, tak to umyju ještě na dobrý. A nebo dám. Kecáš, tyjo. Si musím ještě pak natankovat, tyjo. Jsem natankoval plno, jsem natankoval pár litrů, aby to dalo nějak. Jich nebyl nějak na suchu. Publika, Franto. Jen tak. Tak máme 5 hodin. To třeba stihneme do těch 6. Tak jeď ne, ale co děláš? Blbosti, hele. No to vidím, no. Co mi šteluješ? Všechno. Teplotu vnitřní. Jo. A tak dále. Všet, ale. Ne, to nemůžu. Je, to zas na dlouho. Šup, ale jedem. Já nemáme tady to časovou zítra. No, potřebujeme to mít ještě dneska hotový. Pronto, halo. Když by to šlo. Tam do toho. Psal něco? Nic. No a konečně Franto už jedeš. Jo. Už jsi nastavil, jo, 25 stupňů.
Já, musí být teplíčka. Takže vypni hlavně ty majáky. Jsem plnej, ne? To je škoda, že ještě nic takovýho není. Co? Že by ten vlek sám rozpoznal, že je plnej. Trošku ne, přijedu a zase kouknu. Dám drona. Ne. Co je? To najednou zastavil, tyjo. Ale hele, nějaký varování. Vyhledejte nejbližší servis Valtra. Tak budeme se jít do servisu. Tak. Co je? Mě nechá jet ani. Nalází chybu, abych našel servis. Jak to? Nejbližší. Jak to? To tady. To teď mě to tady je, tyho chyby tady. A to musím tyhle do servisu. Na prohlídku. Teď už nebo? Asi zítra zavolám, že to potřebuje servis. Protože to je divný. Ale jeď. Jak to je, že to přijde servis? Co to hází za chybu? Že jako prostě nádrž, že jo, chlásí, že jo. Různý chyby prostě. Tak asi tam nebudeš první čidlo. To je vlastně už to, že jo, ADBčko to má. Má taky to tady, jo, taky, jo. Nefunguje, najednou prostě nefunguje nic. Funguje plyn, prostě. A nestrácí to otáčky? No nestrácí, prostě má. Pak třeba klesnou jenom o 2000. No. A to je prostě. Tak vím, čím to bude. Buď pojistkama, tam na tu močovinu. Nebo to, jak se jmenuje, plovouček zaseklej v té nádrži na adebu, na močovinu. Oh, to zítra vidím do servisu. Jo, pojedeš. Čím budeš 100? Válet nebo sejt? Nevím. 820 nebo 930. Uvidíme. Teď vyskočila další chyba, no ty. To je fakt, jo, traktor. Poslední řádek. Pobereš to? Nepoberu. Ještě to budeš muset jet ty, jo. To snad už do toho. Konečná, no. No, máme jo, krásných půl šestý. Takže tak stihneme, no. A tankuju, až to omeju. A to budu mít zítra. A to omeju dneska, protože já zítra s tím odjedu. A já si to omeju krásně zítra. Do toho servisu, tyjo, teď zrovna, tyjo, teď je tam GHC boy, tam bude Valtra, no. No jo, tak GHC boy 2019, no. Je 19. Ty roky a... Jsi jistý?
No jsem, já vím, že to je 19. Dobrý. Tak to je 2,18. To je 8,28 vlastně, že? Jo. Můžeš jet? Jedu. Tak to snad dodáte. A zítra to pojádního servisu. Zrovna zítra, ty jo. Ale no, to je zítra jedno, že jo. Kdo by se stejně šlo na jámu. Franta, to nejdeš to, ne? Na fakt. Jo, dojedu. A pobereš to ten řádek celý? Zkusím, uvidíme. No tak. Zmetek jeden. Ne, traktor. To chce dopřímo v prostě silnice. Dojel? Nedojel, jedu, ale prostě zastavil. Prostě že jo, on to prostě prudce zastaví najednou a... Tam budeš muset dovíst Alemanem. Právě. Nebo Fendíka, vezmu toho Ferrari jako ten. Mělo by se to asi tak, no. Nebo jste do toho podělaného servisu. Kde jste to snad opravil. Že tam tankovat to nebudu muset, protože prostě... Jo, na tankujem to radši. Jo, pak mě bude z tomto nádrži to bude stát dost, jo. Ne. Jestli to bude ještě naftou v tom, no. No, si budu vypouštět. Filtrem, hele. Když to, když je špinavý naftový filtr, tak to nejde vůbec. Jde ono to jede, ale pak to zastaví. No, uvidíme, co se prostě bude. Na stránku dvě, jestli tam máš to. No, konfigurováno to. Co jestli tam mám? Ale teď je to 2,9. 2 na 1, 0,3. A teď 0,3. Jak 0,3? To nejde. 0,3 to prostě skočilo dolů. Ze 2 na 0,3. Z 2,9 na 0,3. Tak už to ani skoro jet nechce, ty vole, to rychle tady odpojím vlak, ty vole, jinak pak ho neodpojím. No, prostě to nevyjde, Dana. Už naplnej. Uděláš otočku. No, sedmu tvůj vlak. Nebo Tatru. No, to bych nebral, ale vem asi to, ale už máš ten vlak svetu, otrcený, nic není. Tady hodím záleží, jo. Kusím to ty vole dopločit, ty jo, kmičce. No, kmičce. Tam to necháme stát. Hlavně to nechci tady. Pomejte jenom ten vršek, nebo ty plasty, nebo toto, že jo. Ne plasty. Máme jako motor. A to asi pak to změně tak teda naložím a to zítra je. Jo, to vezmeme na můj 1000 padinu. No je těla, to jenom hodím na ten vlak. No
to, necháš to u toho, u myčky. Já se otočím, vezmu ten podval. Máme, ne? Myslím si, že by tady někde měl být. Někde. Jo, už vidím, je tady. Kejt ještě se na otočku, ale mají ten vlak, který kde stojí blbě. A to parkovaného. To už to pěkně dojelo, ty to má 12 nebo skoro 13 motohodin. A tak to máte vždy neblbý, tyjo. Právě, že jo? Tak ještě... Tak vatra by vydržela, prostě to vyděkli blbou chybu. Právě, tyjo, tak tam podblokovat, tyjo, a dát po ptáka. Myslím, že to dělá agrotek. Se kouknu na internet potom. No uvidíme. Jestli to hodí ještě jedno, tak to potom tam blokovat. Tam se naštvat. Naštvat na to. To má prostě cenu, tak jiný. Musí to někdo odpojit jako dobrej, protože když je to úplně nějaký šášula, tak ti nevymaže ani chybu v tom. Jasný. Tak posledně je ti kukurice, Franto. Já. Já ti to hodím, ale o tom na farmu a pojedu. Díky, nechám v tom všechno a... Jo, v tom. Tak hele, se uvidíme zase někdy, no. Když tak ti tam zavolá, třeba na sítí, nebo na co. Kdyby náhodou něco, tak... Dáme vědět. Ale nezatím. Zatím. Jo. To zapojíme, necháme... Jsou brzdy tohle. Co? Ne, jsem prostě zabrzdil fastraka. Proč bereš fastraka? Protože jsem potřeboval podívat vlak. Byl nejblíž, jsem nechtěl brát dál. Zajtra se to tam musí odvíst. Zrovna teď, tyhle. Mě se naštvalo. Možná to je tím, jak to nechtělo jet. Možná proto to předtím je nechtělo jet kvůli tomu, tyhle. 1241,5 motohodiny. Tak uvidíme.
Ne, máme ten měl už má to zacouvej. Já si můžu zkusit popovědat. No to bude se lepší, když to. No tak to budu si kutus. A ti rozšíření na tom nemáš? Máš. Co já říkám. No dobrý, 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 dobrý. No dej to dolů, dolů. A dej to dolů. Ještě rovně, rovně, trošku doleva, nebo doprava teda, sorry. No, dobrý. Tak já to chcípnu. Je to dobře, jako nahoře, je to nahoře? Jo. Krásná letra pofrčí. Petro, co u nějak ti to omejo? No, teď bylo to akorát. Zůstaň a ti to. Už plejchnu. Nemusíš vylejzat. Plexes? Ještě závažu. Kdo zítra padej se mnou? Vedle? Vedle mě nebo v traktoru? Vedle tebe. Tak dobrý. Dobře pod toho řezačku. Spojím si člověka tak daleko. Čau. Čau. A jo, pak zamkni. Ne, jo. Zítra by byl možná Leo Bergman, aby jsme tam něco měli.